pádem vlády se opět objevily problémy přeběhlíků, poslaneckého svědomí, zrad a případných vázaných mandátů. Politické spektrum, dobrý den. To, že bychom nedodržovali volební program a z toho důvodu byly nuceny naše dvě poslankyně opustit poslanecký klub, si rozhodně nemyslím. My jsme udělali všechno pro to, abychom maximum z našeho volebního programu odrazili do programového prohlášení vlády a následně zrealizovali v rámci těch vládních kroků, ale ono to není vůbec jednoduché. Máte-li 6% volební úspěch, získáte 6 poslaneckých mandátů, tak je samo o sobě obdivuhodné, že jsme získali 4 ministerská křesla, kdekoliv jsme to vyprávěli zahraničí, tak nad tím jenom žasli, protože to je mimořádný úspěch našeho vyjednávání tehdy předsedy Martina Bursíka, že za 6 poslaneckých mandátů získal 4 ministerská křesla. Do programového prohlášení se nám podařilo, kdybych to vyčíslila nějak procentuálně, obtisknout mnohem více, než co se podařilo tomu největšímu koaličnímu partnerovi ODS. A to, že v rámci ODS bylo obrovské pnutí, které si stěžovalo na úspěchy zelených, je myslím si nejlepším dokladem toho, že jsme si vedli velmi dobře, protože kdybychom si dobře nevedli, tak by si asi občanští demokraté tolik nestěžovali na ty naše úspěchy vládnutí. Také je důležité říct, že ty dvě poslankyně tím, že nebyly spolehlivými koaličními hlasy, tak oslabovaly nejenom naši autoritu, ale celkově pozici té nejmenší koaliční strany, čili já se domnívám, že v řadě momentů oni k tomu našemu neúspěchu také přispívali právě tím, že s námi nevytvářeli jednotný celek, ale že naopak snižovali tu naší pozici v rámci koalice a posléze i celé sněmovny tím, že zlikvidovali vedení poslaneckého klubu, tím, že nepodpořili návrhy na obsazení míst ve vedení poslanecké sněmovny a v neposlední řadě to bylo velmi překvapivé, nepodpořili zelené do vedení výboru pro evropské záležitosti česně před začátkem předsednictví, ačkoliv se deklarujeme jako strana velmi proevropská, to, že schodili vládu uprostřed předsednictví a ohrozili tím i ratifikační proces Lisabonské smlouvy, ukázali, že to jejich proevropské směřování je pouze deklaratorní, ale v těch konkrétních krocích jednali s přesně opačným efektem. Jim se nepodařilo v rámci strany zelených prosadit svoji koncepci politického fungování. Nazvala bych to určitým střetem realismu a fundamentalismu, který reprezentovali. Byli netrpěliví, nechtěli dát těm věcem volný průběh, nerespektovali výsledky demokratického sjezdu a ta netrpělivost vedla k tomu, že se rozhodli založit si jiný politický subjekt. Na to mají právo, ale pokud říkají, že si ho založili až poté, co byli vyloučeni ze strany zelených, tak to není pravda. Oni nejdříve opustili poslanecký klub a to je, řekla bych, jednoznačné a velmi fatální poškození politického subjektu, za který byli zvoleni. Nadále dělali všechny možné kroky pro to, aby založili ten důvod k vyloučení a zároveň s tím už dlouho dopředu několik měsíců a doložitelně několik týdnů zakládali ten nový politický subjekt, čili je to taková hra na pravdu, ale já si myslím, že ta fakta mluví sama za sebe. Otázka na přeběhlíky, na přeběhlictví, já to vidím jako je velice negativní, protože jedním ze základních pilířů demokracie je právo občanů volit si své zastupitele, volit si své poslance a tento jev to vlastně vyřazuje. Země, u kterých demokratické a svobodné volby neprobíhají, tak označujeme za nedemokratické, nesvobodné, což se u nás v žádném případě říct nedá, volby probíhají naprosto svobodně, naprosto demokraticky, ale pak nastupuje systém, který si politický žargon pojmenoval velmi, řekl bych, neškodně, jako pozitivní nebo negativní motivaci, ale ono ve skutečnosti vlastně jde na jedné straně o korupci, na druhé straně o vydírání, které může být důvodem, proč poslanci nebo jednotliví členové zastupitelských sborů
přecházejí od jednoho politického subjektu, za který kandidovali, do tábora druhého, nebo případně vznikají nové subjekty a podobně. Já si myslím, že to je špatně, protože to v podstatě mění a úplně neguje ten základní pilíř demokracie, to znamená právo občanů rozhodovat o těch věcech, pak rozhodují zákulisní jednání a ty volby jsou jakoby navíc téměř zbytečné a je to jakési jenom divadlo. Takže z toho pohledu to považuji za naprosto špatný jev v české politice. Dá se to legislativně upravit. Známe situaci z první republiky, kdy v roce mezi rokem 18 a 38 ta situace existovala. Bylo to možná příliš složitě pojato. Dalo by se to rozhodně realizovat daleko jednodušší legislativní normou, byť samozřejmě musí být upraven článek 26 Ústavy České republiky, která v tuto chvíli vlastně říká, že ten mandát je volný, není vázaný, ale domnívám se, že se najde vůle, aby se tato nedobrá praxe eliminovala právě nějakou zákonnou normou. Otázka svědomí těch přeběhlíků nebo jejich opora v ústavě, já myslím, že to je záležitost, kterou využívají zejména ti, kteří změnu nechtějí, protože jim stávající stav vyhovuje. Samozřejmě, že svědomí tady hraje roli, ale já bych použil jiný případ, například při dopravním přestupku přeci také ten přestupce nevystačí s tvrzením u dopravního policisty, že podle jeho svědomí jel tak rychle, jak mu svědomí dovolilo, to prostě tak není. Společenská nebo celospolečenská dohoda říká, že bychom měli eliminovat jevy, na kterých se dohodneme nebo shodneme, že jsou nedobré. Toto rozhodně je jeden z jevů, u kterým většinový názor panuje, že je nedobrý a že vlastně podkopává jeden ze základních pilířů demokracie a proto by mělo dojít ke změně. Daniel Solis. Dobrý den. Jan Černý. Dobrý den. A Petrius. Dobrý den. Jaký to je pocit být ve straně, která se ocitla v parlamentu bez voleb? Najednou být parlamentní stranou vlastně bez jakýchkoliv zásluh? No to nevím, jaký to je pocit, protože o tom mám trošku jiný názor. My jsme byli parlamentní stranou, sice jinou, a nyní fungujeme jako jakýsi odštěpek té původní strany. Shodou okolností tedy se také opíráme o ten původní program, takže ten pocit... Tady pan Černý měl podobný zážitek. Ten neznám. Ne, ten zážitek je samozřejmě unikátní, ale jde o to, co je větší zradou. Jestli je větší zradou odejít z té politické strany, kterou voliči volili ne kvůli názvu, ale kvůli volebnímu programu, anebo jestli je tou větší zradou neplnit ten volební program. Což jste vlastně říkal vy? Ano, já s tím souhlasím. Přesně takhle to vnímám také. Tam došlo k tomu odštěpení právě z důvodu plnění či neplnění volebního programu a ta naše skupinka zastávala názor, že jsme byli voleni kvůli tomu programu, tak bychom ho měli také co nejvíce dodržovat. Jak se na to dívá politolog? No, problematika odchodu poslanců nebo celých skupin poslanců z politických stran je něco, co v České republice není zase až tak nové a můžeme to vnímat z několika pohledů. Z pohledu politických stran, z pohledu voličů a z pohledu třeba i politologů, kteří mohou třeba ten pohled politických stran a voličů trošku vzít stranou. Tady bych rozlišoval, jestli k tomu odchodu dochází u poslanců zvolených v rámci poměrného volebního systému na kandidátních listinách, kteří byli zvoleni na kandidátních listinách politických stran, což je vlastně případ obou pánů, kteří tady reprezentují nějaké skupiny, které odešly, versus poslance, v našem případě tedy senátory, volené na základě většinových volebních systémů v jednomandátových obvodech. Přece jenom to sepětí s politickou stranou v poměrných volebních systémech je daleko silnější, už z toho důvodu, že do poslanecké sněmovny jinak než na kandidátce politické strany kandidovat nemůžete. Takže kdybych to bral teď čistě chladně politologicky, tak v případě těch poměrných volebních systémů a kandidátních listin je to méně ospravedlnitelné než v případě těch poslanců nebo senátorů volených na základě většinového volebního systému v jednomandátovém volebním obvodu. S tím já bych si dovolil nesouhlasit. Ta politická strana je, dejme tomu, nějaká značka. Ta značka samozřejmě přináší určitý vliv, určitý kredit politický a samozřejmě pomáhá těm lidem na těch kandidátních listinách se do toho parlamentu dostat.
Nicméně ta značka má za sebou i jakýsi popisek, to znamená, co lze od té značky očekávat. A pokud se ta značka začne odklánět od toho, pod čím ti kandidáti těch politických stran šli do těch voleb, tak si myslím, že je legitimní říci nejenom značka, nejenom politická strana, ale i volební program rozhodl o volebním či nevolebním úspěchu. To 100%, já jsem to bral teďka pouze chladně politologicky a schválně jsem se snažil odhlédnout od té situace v politických stranách. Když do toho zapojíme problematiku programu, ideologie a toho, nakolik je program naplňován nebo ne, tak to samozřejmě rozvíjí tu diskuzi daleko víc a to už, tam už bych se dostal do takového lavírování, jestli to je nebo není správné. Já jsem se snažil aspoň na úvod poskytnout politologický, chladně politologický pohled. Já jsem pouze novinář, nicméně já to vnímám tak, že strana přijde s nějakým programem. Ty programy jsou zpravidla velmi vágní, pánové, netvařte se, že ty programy jsou tak pevné, že ten volič podle nich volí, to nehrajme si na to, ano. Zcela podle programu voliči do toho nejdou, jdou to podle toho taky, podle jmén, podle společenské atmosféry, těch důvodů je řada, proč lidi volí tak, jak volí. Mohla by ta strana hovořit taky o praktické činnosti? A to je, co ve svém programu pustit, aby prosadila něco jiného a co je prioritní v tom programu, zvlášť když je to v koalici. Lze teda tak trvat, jak vy jste říkal, tak rigidně na tom programu ve všem všudy, anebo dokážete zvážit, co je důležitější a co ne? Samozřejmě dokážeme zvážit, co je důležitější a co ne. Nicméně jakási, jak říkáte, rigidita je nutná v tom smyslu, že ten program je tou smlouvou mezi voličem a tím poslancem, kterého ten volič volí, kterému dává mandát. To, že se jde do voleb s nějakým hurá a že potom nastane ta tvrdá realita, musí dojít k nějakému pragmatismu, k nějakému politickému obchodování ve smyslu, vy chcete podporu od nás, tak my vás podpoříme v tomto. A v rámci koaliční smlouvy. To byla ta konkrétní situace naše. Zvlášť slabé koalice. Slabé koalice. Nicméně jsou témata, která byla zásadní, která byla mimo koaliční smlouvu. Vám řeknu jako příklad radar, to bylo pro stranu zelených velmi, velmi zásadní téma, na kterém vlastně spousta věcí zrozkotala. Tam byla snaha udělat vnitrostranické referendum v první řadě, ke kterému nedošlo, protože se na tom hodně ty názory třištily. A myslím si, že to vlastně ta sněhová koule se tam začala rozjíždět. Čili vy si myslíte, že to rozštěpení strany zelených začalo u radaru? Myslím si, že tam jako bylo zřejmé, že nějaká dohoda nebude možná, že prostě předsednictvo si jelo svoji vizi toho a ta stranická základna ji nezdílela a už se přestávaly ty dvě strany spolu chtít nějak rozumně domlouvat. Hovořilo se o tom, že Topolánková koalice, tedy když to tak nazvu, nebo koalice, která vládla, byla založena na přeběhlících. Ovšem musíme říci, že ta vláda také padla vlastně na přeběhlících. Dá se tady říct, teda parafrázovat ten Masaryk, že stát existuje, tak říct, že tedy zdá se, že vláda existovala na principu, na kterém byla založena, na kterém také skončila, protože nakonec rozbili to přeběhlíci z jednotlivých stran koalice. Těch přeběhlíků tady snad s výjimkou volebního období 92-96 bylo neustále spousta a ty vlády stály. Ale oni na nich i padají, jak vidíme. A teď byla první vláda, která na ní padla. A já bych bral ten problém toho radaru, jak jste říkal, jako spíš zástupný problém. Já vidím jiný problém, který jde napříč politickým spektrem a to je komunikace uvnitř těch politických stran. Tady prostě vedení těch politických stran v určité fázi přestává komunikovat se svojí členskou základnou, nadřadí své vlastní zájmy nad zájmy té politické strany a samozřejmě důsledkem toho je dříve či později nějaké odštěpenecké tendence. Prostě ty lidi, kteří byli zvoleni za tu stranu a za určitý volební program, nejsou schopni překročit určitý problém a řeší to tím, že z těch stran odchází. V našem případě tedy já vám dávám zcela za pravdu. Ano, jedná se o tu komunikaci. Ten radar byl jenom příklad
názorný, zcela názorný, a chtěl jsem k tomu dodat, že v našem případě se nejednalo o přeběhlíky, protože dvě poslankyně, jedna je čestnou členkou, jedna je členkou Nové strany, Demokratické strany zelených, nejsou přeběhlíci, oni nikam nepřeběhli. Ano, oni šli. Vystoupili z poslaneckého klubu, to ano, protože tam byly nějaké personální neschody a potom byly vyloučeny. A potom byla tedy ta možnost jim poskytnuta vstoupit do té nově vzniklé politické strany, Demokratické strany zelených, kterou využili. Čili de facto byli s vaším centrem, tedy bývalým centrem, přeběhnuty, přinuceny k tomu, aby odešli. No tak oni byli vyloučeni ano. ze strany a buď to mohli zůstat sami jako nezařazené, anebo mohli vstoupit do strany, která byla programově totožná, ale měla, kladla, nebo klade důraz na demokratické procesy, které jakoby již nebyly dále dodržovány v té původní straně, a také kladla důraz na ten původní program. Vy jste hovořil o členské základně, souhlasím plně, ta je trošičku specifická a až mě překvapilo, jak se to nakonec stáčelo. Nicméně musí se uvažovat i o voličích a já se domnívám, že voličská základna strany zelených zdaleka neodpovídala členské základně a názorům členské základny, že voliči, kteří volili zelené, hledali alternativu k jakési středové straně, k jakési něčemu nelevému a že teda ztratíte hodně voličů tímto rozštěpením. Já nevím, jestli jste nad tímhle přemýšleli a jestli se mnou souhlasíte s touto úvahou. Pan Jus tedy pokyvuje. Já jsem zaregistroval krátce po volbách v roce 2006, jsem zaregistroval několik výzkumů Centra pro výzkum veřejného mínění, které se zabývaly právě tím, odkud se rekrutovali voliči strany zelených. To byli bývalí jejich voliči. Z toho vyšlo jednoznačně, že asi největší základnou voličskou, nikoli členskou, ale voličskou, byli bývalí voliči Unie svobody, kteří vnímali v tom funkčním období 2002-2006 Unii svobody, jakože se oddaluje tomu, co oni chtějí nebo co od ní očekávali. Ostatně i Unie svobody patrně byla v tom předchozím funkčním období tou nejvíc ekologickou politickou stranou. Ostatně ve znaku měla strom, jestli si dobře pamatuji. Už tím se snažila dávat najevo, že ty ekologické otázky relativně v rámci toho, co politické strany tehdy nabízely, asi akcentovala nejvíce. Proto bych to bral jako přirozené spojení toho pravicového liberálního, středopravicového liberálního proudu plus nějakého důrazu na ekologičnost. Takže tam je to evidentní z těch průzkumů CVVM, že velká skupina bývalých voličů Unie svobody právě se přelila ke straně zelených. Ostatně zelená témata třeba ve Velké Británii přejímají konzervativci. To je nesporné, ono už to není levicové Klaus téma. Klaus se za to kritizuje. A Klaus se za to kritizuje, ano. Jak vy se na tohle díváte, na tenhle problém? Že vlastně možná přijdete tímto voliče? Já si nemyslím, že bychom přišli o voliče, nebo že by zelená myšlenka nebo ideologie přišla o voliče. Ta potřeba stále je tady řešit ekologická témata, ale je zde také velká potřeba slušnosti v politice. A ti voliči, o kterých hovoříte, volili tehdy v roce 2006 stranu, které si mysleli, že přinese něco nového a že přinese slušnost do politiky. Já si myslím, že toto očekávání nebylo zcela splněno. Nicméně to neznamená, že my tuto ambici nemáme. My chceme ukázat, že ta slušnost lze ještě v politice stále být praktikována a nalezena. A proto tuhle alternativu přebíráme a nabízíme ji elektorátu, voličům, a nechceme přijít o ty, kteří vkladli v roce 2006 zelených tuto naději. Kdyby byly takzvané vázané mandáty, bylo by méně přeběhlíků, změnila by se nějak politika u nás? Tak pokud bychom vycházeli z naší tradice vázaných mandátů, která i když je, to není vlastně úplně přesné, ta vlastně nebyla zakotvena v ústavě, pokud mluvíme o prvorepublikovém období. Oni si ji oktrojovali. Oni si ji tam přesně oktrojovali a vlastně až zákonem o volebním soudu, nikoli ústavou z roku 1920, ale zákonem o volebním soudu se objevila pasáž, že pokud poslanec opustí politickou stranu, za kterou byl zvolen, nebo senátor, poslanec nebo senátor, tak může být zbaven mandátu na návrh své politické strany, nebo té své bývalé politické strany. A k tomu sloužil ten volební soud, a protože volební soud měl vlastně vždycky pouze jednoho profesionálního soudce, a jinak přísedící, kteří byli
voleni Národním shromážděním, sice z nečlenů Národního shromáždění, ale ta politizace celé společnosti byla za první republiky taková, že ty jednotlivé strany zastoupené v Národním shromáždění si tam nanominovali své členy, tak bylo jasné, že i tato rozhodování volebního soudu byla silně politizována, silně pod vlivem těch stran, které dotyčné kandidáty nanominovali, a proto odebírání mandátů bylo běžnou věcí. Pokud bychom tuto praxi aplikovali dnes, pokud by i dnes třeba byl jakýsi orgán složený ze zástupců volených poslaneckou sněmovnou a senátem, tak je velmi pravděpodobné, že bychom se dočkali podobné situace, že by poslanci a senátoři byli zbavováni mandátů na základě rozhodnutí jakýchsi senátů nebo plén. Tam je zajímavé, že ten jediný profesionální soudce vždycky v tom senátu, který předsedal tomu zasedání, tak mohl hlasovat jenom v případě rovnosti hlasů. Jinak vlastně rozhodovali hlasy těch takzvaných přísedících, kteří ale byli nominanty politických stran. No, jak byste se koukali na vázané mandáty, vy no. dva? Vás se to dotklo politicky, tedy vašich stran? Já si myslím, že se nás to zase tolik nedotklo. Já když začnu od té první republiky, tak výsledkem toho byly, že vládly sekretariáty jednotlivých politických stran, nevládly ty vlastní členové Národního shromáždění. Důsledkem bylo, že jsme měli pomalu více úřednických vlád než těch skutečně politických. Takže je otázka, vlád odborníku, jak se teď jestli, je otázka, jestli to je ta správná cesta. Ono by se potom dalo říct, že by v podstatě v parlamentu mohli být jenom zástupci jednotlivých politických stran, který by na tabulce měli napsáno, kolik dostali voličských hlasů. Byly by tam 4-5 lidí, kteří by vždycky zdvihli tu plácačku, ty ostatní by tam byly naprosto zbyteční. Čili chceme-li zastupitelskou demokracii, tak té zastupitelské demokracii patří i to, že člověk zvolený na kandidátce politické strany se s ní v průběhu toho volebního období názorově rozejde a začne reprezentovat trošku odlišný názor, jiný názor, a na základě toho zcela demokraticky vzniká nějaká nová politická strana. Jestli bude úspěšná nebo neúspěšná, to už je věc potom jejího vlastního fungování a toho, aby se nedopustila stejných chyb, jako ty, kteří zapadli. Čím chcete říct, aby se tato strana nedopustila chyb, jako vy? Já bych to vzal obecně na zelené, a když zelené pozoruju a řekl bych z politologického hlediska, tak dělají úplně stejné chyby, jako dělala svého času Unie svobody. Když teda mluvím o těch vázaných mandátech, tak nesmíme zapomenout na to, co vlastně určuje hlas každého poslance, a to je dle našich zvyklostí a dle našeho úzusu takzvaně svědomí. Myslíte si, že to ještě někdo bere vážně? Vy jste se toho v podstatě dovolával, svědomí vašich poslankyň. Jedné pravé, jedné čestné. Ano, říkáte to správně. Je to dokonce zakotveno v ústavě České republiky. Je to slib poslance a senátora mimochodem, kde je jeden zásadní bod, který hovoří proti vázaným mandátům, a to je, že ten poslanec vykonává tu svoji práci pro blaho všeho lidu, nejenom voličů svých a své strany, ale všeho lidu tam stojí a dělá to podle svého nejlepšího svědomí a vědomí. Ale v tomhle lidu, co je jeho blaho? To je potom otázka toho vědomí a svědomí toho poslance. Vy si myslíte, že radar je proti blahu? Někdo v lidu si asi myslí, že je pro jeho blaho? To je legitimní, ať má každý svůj názor, to je důležité, na tom stojí celá naše pluralitní společnost, za kterou jsme bojovali kdysi a prosazovali jsme ji. Takže to, že někdo chce ono a někdo to zase nechce, to je legitimní. Ale aby se s tím začalo kupčit, a aby jsme se dostali do toho korupčního prostředí, to slovo tady padlo, tak tam už přestává platit ten slib toho poslance. Vlastně dochází k porušení toho závazku poslance a dostáváme se úplně mimo demokratické mantinely společnosti. A to si myslím, že k tomu by nemělo dojít. Proto nějaké vázání mandátu není řešení. Naopak je to z doby, která už je přežitá. Odporovalo by to ústavě, odporovalo by to lidským právům. Dokonce i zákonu o politických stranách a hnutích, o združování. Tam je napsáno, že skutečnost, že se někdo združuje v politické straně, ho nezbavuje v žádném případě občanských práv. V té ústavě 1920 také bylo napsáno, že podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, a přesto se to obešlo. A tehdy
to nikdo nenapadl jako protiústavní, což samozřejmě spíš vypovídá o tom, abychom si tu první republiku zase až tak neidealizovali. Tím nechci říkat, že dnes teda máme jít stejným směrem. Jasné, že kdyby se dnes zavedl v České republice, v jakémkoliv státě, tam, kde je přímá volba, vázaný mandát, tak by se to vymykalo tomu, co je standardně vnímáno jako demokratická zastupitelská forma vlády. Ostatně celou tuhle problematiku mají v rukou voliči. Já jsem přesvědčen, že tady existují lidi, kteří by do politiky šli, protože chtějí něco prosadit, že chtějí něco skutečně udělat. Ale voliči na to neslyší a volí pořád ty dvě velké politické strany. Jestli to chtějí změnit, tak ať si najdou nějakou alternativu a zkusí. Já si myslím, že horší, než to je, to být nemůže. Čili teď jsme slyšeli reklamní vystoupení pro malé strany a jiné alternativy. Pánové, já vám děkuji, že jste přišli, že jsme si popovídali a vám divákům děkuji, že jste se na Politické spektrum dívali. Naschledanou. Naschledanou. Setkejte se s pravým Alonzem více na ing.cz.